Takže zdravím všechny, vidíte opět do nového videa. Dneska si zahrajeme trochu víc her, jelikož každá z těch her jsou celkem takový malý blbosti, ale moc se mi zalíbily. Tak mě napadlo, že by jsem to tady nějak dneska spojil. První hra, kterou si dneska zahrajem, je Repent at Work, což má znamenat, že se nám roztrhly kalhoty v práci. A my musíme nějakým způsobem rychle zdrhnout a zachránit situace, aby tady nevznikl žádný trapas. A podíváme se tady na intro. O, můj bože, co mi to spadlo. O, OK. Dobrá. Tak jo, rychle, nenápadně, budeme dělat, že nic, ne. O, ne. Nebo jo, dobrý, pohodě, rychle, jdeme. O, on si toho všiml, já nechci, aby tady vznikl žádný trapas, prosím, tohle můj první den v práci. O, čau kámo, já jenom tady chvilku budu, já vůbec nevím, kam mám jít teďka, abych zachránil tuhle situaci, ale typu, že musím jít ven, takže, tam je šéf, kdyby mě uviděl šéf bez gatí, tak on by mě určitě pochválil, sakra, já mám krásný spotky, mám nejkrásnější spotky na světě. A jsme volní, jsme venku! Konečně! A nebo ne? Počkat, já nechci jít na veřejnost. Nebo chci? Já nevím, já bych se rád jako nějakým způsobem teďka záhadně zachránil, místo toho bych... Dobrá, prostě pokračujeme dál, děláme, že nic. You're not wearing pants, já vím, že ne... Aha, takže já se musím dostat nějakým způsobem do obchodu a koupit se nový. Já bych si mohl i teoreticky tuhle hru přečíst, co? Předtím, než začnu hrát. OK, tak jo, zůstaneme tady vedle našeho kámoše Alberta. Čau Albert, jak se dneska máš? Doufám, že se máš krásně, já se mám taky krásně. OK, každopádně jednou budu otravovat, protože teď je čas, aby jsme rychle zdrhli. On si nic nevšiml, pššt, no když je to v pohodě. Dobrý, nic se neděje, co je tady tohle, shirt selection. Jo, tohle ono, tohle přesně nepotřebujeme, musíme zakoupit rychle nějaký kalhoty, kde jsou kalhoty, já potřebuji kalhoty. Oh, pants place, jediný kalhoty, který tady jsou, ne, pššt. Nic nevšiml, no tak chytni to. Ne, já nechci od začátku tady tohle hrát. Tak já musím tady rychle proběhnout a dělat že nic. O, rychle jako Zoidberg ve Futuramě, to je první, co mě napadne. Ok, tak jo, teď je nějakým způsobem nenápadným samozřejmě. O, což já je auto, když mě uvidí, tak je to špatný. Jak to? Jsem v pohodě. Hej, to auto vjelo, viděli jste to? Co se to auto udělalo? Tohle bylo trošku možná divný, ale... Ok. Čudně takhle hra má fungovat. Dobrá, tak je tady nějakým hlubým způsobem musíme rychle proběhnout. Dobrý, pohodě, tohle je všechno v pořádku, takže akorát teďka. Jo, já vím, proboha, autíčko si všimlo, že nemám gatě, o můj bože, to je hrozný. Dobrá, tak je teďka rychle chytneme jedinej. You got the pants, yes, mám je, o, podívej na ně, jak jsou teďka sexy, vidíte je. Nejkrásnější kalhoty na světě, nejkrásnější gatě na světě. Tak jo, co vůbec teďka bude? Jo, aha, jakože se to bude opakovat. Tak to je geniální, a takhle to bude do loopu. OK, dobrý, jak říkám, totální blbost, ale tak co? Mně se líbí dále hra, krásná hra, 10 z 10. Tak jo, další hra, já vím, že tohle je taky totální blbost, ale jsou vláčky z dětství. Určitě si někteří z vás pamatujete, když jste měli tyhle dřevěný vláčky a museli jste napojovat ty tratě. A já nevím, já si chci připomenout takovou nostalgickou chvilku mýho života. Takže jdeme na to, já vůbec nevím, jak se tady tohle ovládá, tady máme ovládání. O, ještě ta klidná hudba do toho pozadí, to je krása. To je takový pozitivní. Ach jo, dobrý, takže uděláme tady nějakou pořádnou trať, co vy na to? Něco pořádného bychom tady měli udělat, OK. Otázka je, jak můžeme jít třeba do výšky. Bych tady rád udělal i nějaký most. Oh, už máme most, dobrý. Tak jo, tady uděláme takhle otočku. To jsem vždycky. Já nevím, proč tady tuhle hru hraju, OK? Teda já vím, proč tady tuhle hru hraju. Tohle je skvělá hra. Tohle je jedna z nejlepších her, kterých jsem v životě měl. Oh, ještě ta klidná hudba do pozadí. To musíme tady udělat nějaký pořádný kopec, nebo ne? Já jsem z tohohle bych neměl dělat žádný planet coaster, sakra. Oh, ty jo, podívejte na to. Už máme dvakrát do kopce. Oh, můj bože, tohle je dokonalý. Oh, máme tady takový pořádný sklus dolů. Až úplně dolů, pojď. Ještě jeden level. Tak, dobrý, já tady prudkou otočku. A krásně to napojíme nakonec. A já mám pocit, že jsme ready. Nebo ne? Chceme tady udělat ještě... Oh, to bychom mohli, že? Tady bychom mohli udělat ještě jednu trať. Tak, krása. OK, napojeno. Takže co teď? A ovládáme vláček! Oh, můj bože, ježíš, já tady tuhle hru miluju. Ují, dopředu. Ano, je mi 10 mentálně. No a co? Držte ho, já si užívám svůj život. Nech tady na pokoji. OK. Ují. A teďka dolů, oh, pozor. Oh, teďka nabereme tu pořádnou rychlost. Prudkej drift doprava, prudkej drift doleva, prudkej drift doprava. A počkej, kam chci? Jej, tam jsem nechtěl. Já jsem chtěl doprava. Proč tady tohle děláte? Co děláte tohle? Jo, doleva a doprava. Takže tady, když máme rozvojenou trať, tak si můžu vybrat, kam chci zatočit. Jasný. Tak jo, tady tohle celkem chápu. Dobrá, no. Tak, rychle. Ovládáme a teď tady nemůžeme nikam zabočit. Sakra, počkat,
Já musím zpomalit. Já jdu teďka furt do kolešek. Já jsem se nějakého nepříjemného důvodu dostal do kolečka, do kterého jsem se dostat nechtěl. O ne. Sakra. Tak jo, tentokrát jsem tady založil úplně novou trať, úplně novou mapu a přiznám si, že už jsem trochu tady tuhle hru hrál, už jsem tady něco málo vytvořil. Máme tady takový krásný okruh, který tohle jsem trochu napojil a ještě přemýšlím, že bych tam něco mohl teoreticky dodat. Akorát vůbec nevím kde a jak, ale tady to je taková ta slabá část, tady bychom určitě něco ještě mohli přidat. Dáme to tady takhle směrem nahoru. A můžu tady nad tím stavit. Oh, tak tohle bude krutý, takhle, že bych to celý dal podél té tratě. Myslíte, že je to špatný nápad? Jako zní to jako zlý nápad, ale ne, to bude dobrý, tohle bude naprosto dokonalý. Tak jo, kam tady tohle dáme? Jo, tak, stop a je to navázaný. Máme tady další okruh. Jdeme ho vyzkoušet? Já si myslím, že je čas, aby jsme to vyzkoušeli. Ok, ale teď já jsem zapomněl úplně, jak se tady tohle ovládá. Oh, počkat, pozor. Dobrý, už jsme to zapli. Takže plnou parou vpřed, jdeme. Hurá, rovně! O můj bože, my už jedeme! Konečně, musím vám tady ukázat sakrát moji trať, musím se tady pochlubit. Co se mi tady dneska povedlo? OK, tak jo, tady nabereme plnou rychlost. Není to trochu moc blízko? Je to hodně... Co to vůbec za zvuk? A jo, to je zvuk té trati. OK, tak jo, počkat, pozor, já teďka chci někam odbočit, akorát vůbec nevím jak. Jo, tady, takhle a teďka, dejme tomu, že třeba sem. Je tohle trochu takový bludiště, já se to přiznám, že tohle je trošku bludiště. A já se budu se tady zorientovat, abych zjistil co a jak. OK, tak jo, co kdybych se tady odbočil třeba tak a teďka doleva. Dobrá, teďka jsem zůstal na úplně jinou trať jako minule. To je trochu tady... Zmatkuji, trochu jsem tady v tomhle ztracen, abych vám řekl pravdu. Přežím, jak bych se měl dostat úplně na tu druhou část. Teďka jsem fakt ztracený, a já nevím. Počkat, tak jo, dáme tady doprava. Budeme na okruhovým objezdu, dokud mi vybočíme někam. Sakra, jak se vám dostat? A já jsem se úplně zasekl. Dobrá, no, takže tentokrát dáme, počkat. Hej, tady není trať, vrát se zpátky. Takhle to nemá fungovat, sakra, co to bylo? OK, trochu jsem to tady ještě propojil, aby to dávalo trochu větší smysl, abych se v tomhle až tak moc ztrácel. Přemýšlím, že ještě tímhle stínem bych teoreticky mohl tohle takhle napojit. Jo, dobrý, všechno jsem teďka propojil. A ještě jednu věc bych určitě tady mohl propojit. Musím tady najít trochu víc možností, abych měl vždycky, chápete, nějakou variaci. V případě, že bych se třeba rozhodl jiným směrem, nebo cokoliv jiného, já nevím, co mě zrovna napadne, když budu řídit tenhle vláček. Tady to ale moc nejde, že? Tady bych mohl teoreticky, i když to je blbost, že? Takhle nahoru? Ne, takhle to bohužel tady nejde. Nope, tak jo, tady tohle odděláme. Ta hudba do toho pozadí, to je drsný celkem. O, sakra, já nevím, jak tady tyhle věci můžu propojit. Je tady nějaký způsob? No tak prosím, propoj se. Ne, tady tohle nejde, sakra, to bylo tak dokonalý, by to šlo propojit. O, to je celkem blbý. Dobrá, dáme tady jeden takový social experiment, dáme to sem. Uvidíme, co z toho vypadne. Uvidíme, jak to bude fungovat. Asi možná to nebude fungovat dobře, že tam dám 90 stupňovou zatáčku, ale to nevadí. Já to vyzkouším. O, tady je můj vláček mimochodem. Tak jo, kam se vůbec dáme, jakým směrem se vydáme, já vůbec nevím teďka. Jdeme prostě rovně, uvidíme, kam nás to dovede. Ok, tak je prudká zatáčka. O, teďka, pojď. O, to nefunguje. To jsem si asi mohla i myslet, že to nebude tak moc dobře fungovat, že? Mě zajímalo, kdybych tam najel z té druhé strany, jestli by to fungovalo. Tady vím, že mám taky jeden kruháč, ne, nemám, já jsem tady nakonec rozpojil všechno. Ono to je takový strašně komplikovaný, teďka já vůbec nevím, kam mám jet. Kdybych to možná trochu zpomalil, tak by to teoreticky potom nebyl takový chaos, co vy na to? Musíme si užívat krásnej, mírumilovnej. Teďka mám dost velký výkon, že? Tak jo, trochu to zase zrychlíme. Jo, teď, jsme tady na téhle trati, tak schválně, co se stane? O, já jsem překolejil, teďka jsem nemůžu ani vyslovovat, já jsem v šoku, že tady tohle funguje, ale funguje to, úspěšně jsem udělal dobrou trať, teda doufám, že je dobrá, líbí se vám, že jo? To je dokonalý, že to takhle funguje, mám pocit, že by nemělo, ale jo, dobrý, já jsem happy se svojí tratí, OK. Každopádně, teďka jsem hrám na poslední hru, kterou mám dneska pro vás připravenou, tady tohle je totální blbost, takže jo, jdeme dál. Ok, tahle poslední hra má být zase nějaký umělecký dílo, má to být spíš umělecký dílo než hra. A já, jmenuje se to Self Portrait, což je celkem zajímavé, jdeme dovnitř. A proč mě tam mě šeptáš, doufám, že tohle není hororovka. Že tohle není hororovka, slibujete mi to, že jo? Co teďka sakra stalo, wow. Ok, takže jsem očividně teďka vstoupil do jeho těla. A jo, úplně normální věc, kterou dělám úplně každý den mýho života. Ty jo, ale krásný náhodou, podívejte na ty cévky tady všude. Kam mě to teďka táhne, co to teďka tady je? Wow! OK, co to tady sakra postavili?
Co mi říkáš? A nic. Jsou tady dvě cesty. To je pravda. Taska, jakou já si půjdu? Jakou asi půjdu, když levá nikam nevede a pravá nikam vede. Wow. To bych rozhodně nevěděl, jak se teďka rozhodnout. Můj bože, tahle hra je fakt creepy, že? Musím tady tuhle hru hrát. Co to tam je? Co je tamto zlatý dole? Co je tamto zlatý dole? Ukaž. To je zlatý hovínko! Oh, wow, co je tady tohle zač? Můžete mi to probovat vysvětlit někdo? Dobře. Kam sakra jdeš? On vylezl do nějaký dírky. Cože? Co sakra děje v téhle hře? Tohle je tak strašně divný. Ukaž. Nom. To bylo tak strašně dobrý hovno. Doslova. Okej, no, tak jdeme dál. Uvidíme, kam nás to dotáhne. Wow. Hej! Co to bylo? Co to dělá vůbec stále potvora, nebo co to je? Možná bys neměl tam jít, proč ne, nech mě. Já chci jít, kam chci jít. Necháš mě, nech mě si, já jsem svobodná, silná, samostatná žena. Já se rozhodnu sám za sebe. Jdem dolů? Ui. OK. Tyjo, doufám, že tady nebude žádný jumpscare. Je tady past? Cože? Jaká past? What? Topíš se? Dobrá. A nemůžu třeba, já nevím, vyplavat ven? Musíš tam zůstat? Já to nemůžu ovládat teďka mimochodem, ono se to úplně zaseklo. Hej, já se nechci utopit, co tam ten čert? Nechce mě ten čert zachránit? Ne. Necháš mě prostě tady. Okej. Okay. Dobře, no. Tak já si zvyknu na tohle místo. To krásný místo. Děláš ještě něco? Nebo to je úplně, co je to sakra za hru tady tohle? Ono to strašně moc lidí hrálo a já jsem myslel, že... Wow, to je gameplay. O můj bože, hovno mě teďka mlátí. A jsou toho strašně otravný zvuky. Jo. Dobře, můžete přestat? Hej! Já nejsem měl nějaký kus hovna další, který můžete mlátit. Přestaňte! O, ten zvuk, sakra, to je fakt otravný. What the fuck? Co se děje? Já nevím vůbec, co k tomuhle mám říct. Krásný hovna. Můžete přestat, nebo fakt si to užíváte asi, co? What? To je všechno? To je všechno, co z toho dostanu? To je celá hra? Dobře. Proč na ním roste palma mimochodem tam vzadu? Čím je ta palba? Tam se tam ještě podívat. Tohle je tak strašně divná hra. Proč ji vůbec hraju? Já nevím, můžu tomu vůbec říkat hra? Tohle nevypadá ani pomalu jako hra. Tady to někam vede. Tam se podívat sem dolů. A tady nějaký jezdítko, nebo co tady sakra je? Ale jako, je to celkem creepy hra. Je to hodně divný. Dobrá, očividně tady asi nic moc dělat už nemůžem. Ten týpek mě furt uchylně něco šeptá do ucha. To je skvělé. Fakt si zatím tuhle hru užívám. Tyjo, tohle asi všechno. Jako, potom akorát můžu jít dovnitř. A tam mě zmlátí nějaký hovno. To je veškerý koncept téhle hry. OK, každopádně tohle bude dneska ode mě oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali, jestli se vám tady tohle líbilo, anebo jestli budete chtít víc, určitě můžete nechat palec hore, budu si toho moc vážit. Ale jo, ode mě to vše, takže díky, že jste vydržili do úplného konce. A budu se na vás opět těšit dalšího videa, takže zatím čau!